to základní je, že vlastně strana se porazila sama. A porazila se i s pomocí Sovětského svazu. Ne jako země, ne jako lidu, ale některých jejich vedoucích funkcionářů, včetně Gorbačova. Řeknu proč. V čem byl náš základní problém? My jsme nepočítali s vnitřním nepřítelem. A vnitřní nepřítel je vždycky nejnebezpečnější. Vždycky nejnebezpečnější. No a vyskytli se lidé, kteří si vzali za cíl svrhnout stávající vedení strany. Kdo to bylo za lidi? Kdo to byl tito lidé? Byl to především Hegenbart, byl to člen UV a první náměstek, šéf státní bezpečnosti generál Lorenz, byl to Moholita, předseda Svazu mládeže, který sehrávali hlavní špinavou úlohu. Ta špinavá úloha spočívá v tom, že se rozhodli zneužít 17. listopad k provedení státního převratu. Samozřejmě tomu státnímu převratu předcházel převrat ve straně, poněvadž bez toho by bylo těžko ten státní převrat uskutečnit tak, jak uskutečněn byl. On, ten Hegenbart, na svých webových stránkách předtím už, to já ovšem neznal, zveřejnil, že toto vedení je třeba odstranit, že se využije k tomu zasedání, které mělo být kolem 10. prosince 89, tam je Den lidských práv, a že tato opozice, on s dalšími, zorganizují okružení Pražského hradu a budou trvat, dokud nerezignuje vedení strany a neodejdou. No a samozřejmě naraz se oslavoval Mezinárodní den studentů. A ne kdejaký den, ale 50. výročí. Tedy veliká, bych řekl, vzpomínka, která má obsah, která je důležitá. A tak bylo rozhodnuto zorganizovat tyto oslavy nebo vzpomínky. Předsednictvo to projednalo, dalo plnou podporu organizátorům a dostalo záruky od nich, že prostě to povedou tak, aby nedošlo k žádným problémům politickým. Současně jsme tvrdě řekli vedení ministerstva vnitra, že nesmí proti této demonstraci, pokud vznikne demonstrace, nesmí proti ní zasáhnout, by neničí nic, jako nezapalujou budovy a já nevím co, že jo. A že prostě a vedení ministerstva to vzalo na vědomí a souhlasilo s tím, de facto. No, za mnou přišel v pondělí ráno, nebo ne v pondělí, ale 17. ráno, ministr Kincl, ministr vnitra, s tím, aby mi řekl a znovu jim informoval, jak bude bezpečnost postupovat, o co se bude starat, čemu bude věnovat pozornost. Že odježdí do Ostravy, že ho zastupí generál Lorenz a že jako tedy nemá mít obavy, že by se něco mohlo stát. Odjel, no a bylo pátek
odjelo se na Orlík. no, někteří na Orlík, někteří doma zůstali a tak dále, sobota. No a mě volal generál Lorenc, že je po všem, že sice tam došlo k nějakým menším potyčkám, že všechno je v pořádku, že odjíždí do Bratislavy. No to volá šéf státní bezpečnosti, přece nemůžu mu nevěřit. Jo? Ale pak dochází jiné zprávy, které jsou v rozporu s tím. A tak dále. No a ukazuje se, že tam došlo k srážce, že byli raněni a že není ale pravda, že je tam zabit. Celý ten akt, bych řekl, vymyslela státní bezpečnost za podpory KGB. A ta státní bezpečnost prostě dostala pravděpodobně od toho Egenbarta a dalších úkol, aby za první sledovala ten průvod a pomáhala organizovat. To organizování spočívalo i v tom, že tak, jak byli rozděleni do toho průvodu, vykřikovali protivládní hesla a druzí se rychle připojovali. A současně dovedli tam na tu národní třídu ten průvod. No, vyzvali je asi 20krát, nešli odejít, no došlo tam k těm potyčkám a vyšla zpráva, že je mrtvý student. To všechno bylo přesně zorganizované, aby lidi dostali do ulic, aby prostě se lidi postavili proti straně a mohl být proveden ten převrat. Oni to zorganizovali. Takhle. Poslouchal jsem kdysi v rozhlase rozhovor s tím Šmídem a současně s generálem Lorencem. Lorenc to nějak tak odbil, vysílali to v tom rozhlase. Náhodně jsem to zapl. No a začal mluvit Šmíd. A Šmíd říká, ano, za první měli jsme za úkol, byli jsme rozestavěni v tom průvodu po celé délce, tak po 50 metrech, aby jsme dirigovali ten průvod, i to zvolávání proti vládě, proti straně. To za první. No a za druhý, aby jsme je dovedli na tu národní třídu, ten průvod. Všechno to měli takto domluvené. No a my samozřejmě při svým postupu a rozhodování tohle jsme vůbec neznali. My jsme se to prostě nedověděli. No ono není co říct, když to všechno organizovala vedení státní bezpečnosti, který mělo nás informovat o všem, chránit republiku, chránit ústavu a tak dále, a tak dále. By se dala do spolku s někým jiným. No a to všechno ovlivnilo náš postup a postoj. Problémů bylo plno. Za první zklamali sdělovací prostředky. Dali se většinou na stranu kontrarevoluce. Byli neřešitelní. Dokonce tam byla situace, že prostě normální zaměstnanci, ani ne redaktoři, rozhodovali, co se vysílat bude a nebude. Prostě, co se smí a nesmí. My jsme dokonce připravovali z armády celé obsazení, ty televize, mám na mysli obsazení odborníkama, aby ta televize mohla dál fungovat. Pojď jsme se báli, že ti technici to zlikvidují, že to vypnou všechno a znemožní to vysílání vůbec. Takové tam byly poměry. Tedy ten tisk se většinou, a
ty sdělovací prostředky dali na stranu kontrarevoluce. V tom byl velký problém prostě toto zvládnout. Dá se říct, že se to zvládnout nepodařilo. Nepodařilo. Oni si tam ten vliv udrželi přes všechna opatření, které my jsme udělali. No a teď jsme stáli před řešením toho problému. Že všechno se to vrhlo proti straně, parlament zřídil vládní komisi nebo parlamentní komisi pro vyšetření událostí. Cílem té komise nebylo nic jiného, než oznámit lidu, že nevůle lidu ze stranou a s vládou prostě rozhodla. Vůbec to nebyla pravda v tomto smyslu. Ale to chtěla ta komise dokázat. Ne zjistit skutečně, jak to bylo, ale a to taky udělala, že ohlásila, že jde o vzedmutí lidu, který srazil prostě komunistickou diktaturu a tak dále, jak o tom mluvili a jak to bylo přijímáno. Tak my teď jsme byli v situaci, jaký závěry z toho udělat. Kdo je ten viník, že se to tak stalo? My jsme to nevěděli, tohle. No tak byly diskuze kolem toho. Poněvadž kdybychom věděli, no tak ho zavřeme okamžitě toho generála Lorence. A prostě máme se o co opřít. Můžeme do těch sdělovacích prostředků, máme fakta v ruce. A proto jsme byli, bych řekl, takový nejistí, co udělat. Po tu bezpečnost skritizovat totálně. A co když zítra bude ještě hůř? Ten proces byl takový. Takže to nám vzalo možnosti, tahle skutečnost, nějak organizovaně tady postupovat. No, teď jsme to chtěli dovést do konce. Ovšem vznikly tlaky. Tlaky lidí, mnozí z nich měli velké ambice, viděli příležitost dostat se vejš. Tlaky lidí prostě, kteří jako chtěli, aby byl svolán ústřední výbor. Já řeknu otevřeně, byl jsem proti. Poněvadž jsem věděl, že tam nikdo nic nevyřeší. Že se tam bude hádat a že bude na nejvíc řešit kádry a tím to všechno zhasne. Že musíme to provést předsednictvu strany. Všechny ty operace, které jsou nutné, abychom ten postup té kontrarevoluce zastavili. Bohužel se to nepodařilo. A 24. se konalo to zasedání ústředního výboru, kde my jsme rezignovali, kdy prostě jsme byli podrobeni ostré kritice, organizované kritice, bych řekl. Většinou vystupovali členové ústředního výboru z Prahy a ostře napadali vedení strany, ostře proti němu vystupovali, včetně Kapka a dalších. Prostě to byl hlavní bych řekl, tah těch kritiků. A samozřejmě to zasedání splnilo ten úkol, který ten Hegenbart a další sledovali. Předsednictvo rezignovalo, celé vedení strany, bylo zvoleno nové vedení nebo doplněno vedení. No a začalo jednání s tou opozicí, tedy s občanským fórem, který se ustavilo, okamžitě se ustavilo po 17. listopadu, tedy kolem 20. listopadu se ustavilo a byli tou rozhodující úlohu
tom pohybu společenství začali udávat herci a studenti. Vzniklo, jak jsem říkal, občanské forum, no a na této platformě začali bojovat tedy proti komunistické straně a změnám těch poměrů. Byla to veliká chyba, že se prostě to jednání udělalo. Poněvadž já myslím, že to řešení vzít na sebe odpovědnost prostě a rozhodnout ty věci, že bylo reálné. Bylo reálné. Neznamená to, že by to bylo úspěšné, ale za pokus to stálo. A toto vlastně jsme rozložili vedení, ani jeden, co asi 3 tam zůstali, pokud tam nezůstali, tak byli vyloučeni na mimořádném sjezdu ze strany. No a v těchto troskách se to nalezalo vedení. No, jak skončilo to zasedání, všichni víte. Jak už jsem říkal, odstoupilo celé vedení strany, všichni členové předsednictva, všichni tajemníci ústředního výboru. A když jsme tam o tom diskutovali, tak zůstal vlastně jsem já a Husák, který jako pokusit se bojovat dál. Druzí řekli ne, rezignovat. Tak jsem šel k stolku a oznámil jsem toto přání, toto rozhodnutí většiny, že rezignuje.